třeš zrak. Jenom neříkej, Apple Bloom. Ale doufám. Doufáš? Já to vím. Vždyť v Ponyvillu si přece v rodeu desetinásobná vítězka. Máš přece víc modrých stužek, než všichni poníci v Ponyvillu dohromady. Nemůžu se dočkat, až moje velká ségra vyhraje v Equestrii všechny modré stužky a přinese domů titul šampion ekvestrijského roda. Televize Barrandov uvádí Můj malý pony, magické může být Můj malý pony, když se s druhým o něj podělíš. Dobrodružství, legrací, krásné srdce, sílu mít, laskavosti, je snadné dát, a kouzlo všechno dokončí, je tu Můj malý pony, já kamarádky nejlepší mám. Můj malý pony, přátelství je magické. Dávej pozor, ať neuděláš ještě víc škody, výprava. Než jsi nadělala. Já prostě nechápu, čím to je. Jo, je to záhada. Skvělá práce, Rainbow Dash. Není tě nic, Rainbow Dash? Nemám ti nějak pomoct? Ne, nijak. Při všem, co je ti drahé, sedni si tady a nic nedělej. Jejda, moje chyba. Applejack, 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 Applejack. Si můžete mi věnovat pozornost? Ticho, prosím. Applejack. Ano, sešli jsme se tady, abychom slavnostně vyprovodili Applejack na letošní ekvestrijskou soutěž v rodeu v Canterlot. A ráda bych Applejack předem poděkovala za štědrou nabídku věnovat vyhrané peníze na opravu radnice. Jo, Applejack, juhu! Prosím vás, já na řečnění moc nejsem. Tak jo, proslov nebude. Ale tohle je nejkrásnější rozlučka, jakou jste mi kdy uspořádali. Podporujete mě v soutěžích v rodeu už od dob, co jsem byla maličkým poníkem. Tak mi přišlo naprosto správné věnovat svoji případnou výhru na opravu radnice. Slibuji, že na mě bude Ponyvill hrdý. S všem těm namyšleným poníkům, co tam budou soutěžit, ukázala, co je to pravé rodeo. To se vsaď, že ukážu. Oh, přivez hlavně ty peníze. To se vsaďte. A už si to, a nebuď nervózní. A jestli budeš využít té nervózní energie, abys byla ještě lepší, a je z buráky a popcorn a karamely. Karamely jsou dobré na nervy. Prostě se snaž, Applejack. Budu se snažit víc než kdy jindy. Vlak do Canterlotu bude odjíždět. Kdo s námi jede, ať si nastoupí. Tím myslím je. Naschle za týden. Se spoustou nových stužek. A spoustou peněz. Nazdárek. Naschledanou za týden. Přivezu celou horu modrých stužek. A písa spadnou. Doufám, že Applejack tou uvítací párty překvapíme. No, od toho jí děláme. Já vím, ale doufám, že nebude tak překvapená, že jí to vyleká, protože být překvapená je milé, ale vylekat se může být nepříjemné. Oh, Pinky, vylekala si mě. Promiň, jen jsem si nacvičovala, jak překvapíme Applejack naší superparádní párty na počest, že se stala šampionkou. Tiše, Pinky, myslím, že Applejack už jde. Žádné strachy. Jenom si rozjíbávám pusu. Překvapení! Jejda! Páni, nejlepší překvápko na světě. Jak jste věděli, že mám narosky?
to je, Twilight? A co píše? Je to od Applejack. Rodina a kamarádi, do Ponyvillu se nevracím. Oh. Nebojte, peníze pošlu brzy. Nic jiného tu není. Applejack se sem nevrátí. Jak to myslíš, že se sem Applejack nevrátí? Vždyť Ponyvill miluje. A miluje sladké jablečné lány. Jo, a miluje svoji rodinu. Applejack se určitě muselo stát něco strašlivého, že se nechce vrátit. Třeba je ublížená, smutná či vystrašená. Tak na co ještě čekáme? Pojďme ji rychle najít. Nebojte se, prohledáme celou Equestrii, když bude třeba. Přivedeme ji zpátky. Všechny jste skvělé. Děkuji vám, děvčata. Náš jablečný sad ztratil jedno jablko. Doufám, že nás to nezavede do slepé uličky. Nechtěla bych se vrátit domů s prázdnými kopítky. Nevím, jak bychom to její rodině vysvětlili. A jak bychom to vysvětlili Ponyvillu? Já nevím, jak to vydržím do zastávky. A jsme v Dodge Junction. Holky, Applejack jsem přijela po skončení rodea. Pojďme se rozdělit a zkusit jinak. Sakryš! To jsou poníci. Applejack! Našla jsem ji! Našla! O, Applejack, ještě že tak. Dobře, že jsi v pořádku. Našla! Hned se to. Ahoj, poníci. Co se děje? Proč ses nevrátila do Ponyvillu? Ano, proč jsi tady? Není ti nic. Nemáš něco k snědku? Řekni nám, co se stalo, Applejack. Applejack, to jsou tvoji přátelé z Ponyvillu? Ano, paní. A vy jste? No, já jsem Cherry Jubilee, šéfka na ranči Cherry O. Applejack vám to neřekla? Viděla jsem ji soutěžit na ekvestrijském rodeu. Nikdy za celý svůj život jsem ještě neviděla poníka, co vyhrál tolik stužek. Ale no tak, slečno Jubilee, já bych to nepřeháněla. No, je tak skromná. No a víte, poník s tak rychlými kopítky a silnými svaly se mi hodí. Takže když jsem slyšela, že Applejack touží po změně prostředí, chňapla jsem po ní všema deseti a vzala ji do Dodge Junction. No, nechám tě, ať se přivítáš s přáteli. Čekám tě za rančem. Toužíš po změně prostředí? Co to jako má být? O nic nejde, holky. Říkala jsem si, že třešně budou změnou oproti jablkům. Tak jsem tu práci vzala a přijela jsem. To je vše. To je vše? No to je strašlivý příběh. Nemohu k tomu nic jiného dodat. Díky za kontrolní návštěvu, ale teď můžete jet. Vyřiďte rodině pozdrav a že jsem v pořádku. Tak to promiň, Applejack. Necestovali jsme přes celou Equestrii a nehledali tě proto, abychom se vrátili bez tebe. Já se vás o to ale neprosila. Nemám k tomu co říct a do Ponyvillu se s vámi nevrátím. Je mi fuk, co nám řekla. Applejack nám jistě něco tají. Twilight má pravdu. Přimějeme ji, aby to vyklopila. Cože? Ona něco má? Říkala jsem jí, že mám hlad. Jsi připravena se do toho dát, Applejack? Jistě, slečno Jubilee. Vynikající. Pojďte dál, holky. Ale co vy tady děláte? Jsme tvoji třídiči třešní. Můžeme začít? Jasně. Červené třešně patří do této nádoby a žluté do té druhé. Je to hračka. Nezapomeňte na jednu maličkost. Dobře se bavit. Co to má jako znamenat? No, díky tobě nám přišla práce na třešňovém ranči zajímavá. Aha. No,
ale zapamatujte si žádné řeči o Ponyvilu. Dobře, tak už přestaň mluvit a šlapej. Slyš, Applejack, jak bylo v Canterlotu? Nemluvím o Ponyvillu, mluvím o Canterlotu, jiném městě. Canterlot byl prima. Líbilo se ti rodeo? Ano. Potkala jsi tam milé poníky? Pár. Vážně? Viděla jsi Wild Boar Hickok a co Calamity Main? Ano, viděla jsem je. Jak jsi seznámila se slečnou Jubilee? No, měla na rodeu stánek s třešněmi. Dobroty. Co prosím? Třešňové dorty, třešňový cheesecake, koláče. Dali jsme se do řeči a stali se z nás kamarádky. Takže jsi jí vyprávěla o jablečných lánech? Ano. Řekla jsi jí, proč ses nevrátila zpátky? Ne, protože jí do toho nic nebylo. Mohla bys prosím tě zpomalit? Je to proto, že jsem na tebe tehdy spustila déšť? Ne! Pomoc! Je to proto, že jsem ti dala knihu, jak správně pečovat osa? Ne! Je to proto, že ses urazila, když jsem ti poháněla vlasy? Ne, ne, ne! Neřeknu vám proč, tak... Zdá se, že nám to moc nevyšlo. Jdeme na to totiž moc mírně. Ano, rozhodné chvíle vyžadují ostřejší prostředky. Je na čase vytáhnout silnější kalibr. Ahoj, Applejack, chceš pomoct? Slibuješ, že se mě nebudeš ptát? Otázka je v pohodě, Pinky. Ne, třešňoňamku jsem nejedla. To není divu, protože jsem to vymyslela já. Třešňoňamka jsou rozmačkané třešně ve smažené tortile. Třešňoňamka! Parádní název, co? O, ale možná jsem to měla nazvat ňamo třešně, tak je dobrý. Zní líp třešňoňamka nebo ňamo třešně? Co kdybych to spojila? Ňamo třešňoňamka, co zní zábavnější? Líbí se mi zábavná slova. Jedno z mých oblíbených je kumkvat. To jsem si nevymyslela. Pracovala jsem v kumkvatském sadu, tak jsem mohla říkat kumkvat celé dny. Kumkvat, kumkvat, kumkvat. A škopek k nakládání, nejsou to děsně legrační slova? Škopek k nakládání, škopek, říkej to se mnou. Škopek k nakládání, kumkvat, škopek, kumkvat, škopek, kumkvat. Němo třešně jamka. To by stačilo. Škopek, zastavíš ji jedině tak, že nám teď všechno vyklopíš. Nikdy. Škopek k nakládání, vyklopit. Víš, kolik slov se rýmuje s vyklopit? Potopit, zatopit, zalovit, pomluvit, přemluvit, dobře, mluvit, dobře, řeknu vám všem, o co jde. Hlavně už prosím, přestaň mluvit. Ale může to počkat do zítra, do snídaně? Jsem totálně vyřízená. Zítra? Já vám nevím. Dáváš nám Pinky slib? U snídaně vám řeknu celou pravdu o tom, co se děje. Pinky slib na to! Jsem ráda, že konečně z Applejack něco vytáhneme. Jo, doufám. Neboj se, Rainbow, určitě to prozradí, vždyť nám dala Pinky slib. Dobré ráno, Applejack, můžeš? Pinky slib ještě nikdo neporušil! Applejack! Dala si nám Pinky slib! Applejack, proč se? Hyje, kamarádi, musím hned vypadnout. Ona ujíždí pryč. To teda ne. Koukněte, holky. Rychle za tím dostavníkem. Ah,
jste? Zastav! Hele, přestaňte! Aha! Když jim ujedete, dám vám dvojnásobek. Když zpomalíte, dám vám trojnásob. Zaplatím vám čtyřnásob, když je necháte v prachu. To nebylo hezké. Za nimi! Za nimi! Dělej, patrušaj! Hie, hie, dělejte, jeďte! Já jsem žádný slib neporušila. Cože? Když se trochu zamyslíš, slíbila jsem vám, že vám všechno povím u snídaně. Ale já na žádnou snídaní nepřišla a nemohla jsem na ní přijít. To by znamenalo říct vám vše, co se stalo. Jo, jo. Omlouvám se, Pinky, ale nemůžu ti říct pravdu. Prostě nemůžu. Zaslepla jsem v tom omluvu, to mi zatím stačí. Pro skutečnou se přijdu později. Co, Pinky? Dobře věděli, co dělají. Ano. Je. Yeah. Teď mě nechytíte. To ne. Ne tak rychle. Prima. Teď to víte. Víme co? No, tak se podívej. Dívám. Vyhrála si úžasný počet stužek, přesně jak řekla slečna Jubilee. Co pak to nechápeš? Jsou tu všechny barvy stužek. Všechny barvy. Kromě modré. Byla jsem čtvrtá, třetí a taky druhá. Ale nevyhrála jsem ani jednu první cenu a tím pádem ani žádné peníze. Ale v telegramu si psala, že se je chystáš poslat. A proto jsem taky tady. Chtěla jsem nějaké vydělat. Po tom pompézním rozloučení, jakého se mi v Ponyvillu dostalo, jsem neměla sílu přijet zpátky. Nemohla jsem přijet jako neschopná. Applejack, ty nejsi neschopná. A my jsme kamarádky. Bylo by nám fuk, i kdybys byla 50. V našich srdcích si pořád číslo 1. Takže nejste naštvané ani zklamané. Ale co starostka? Nemůžu se před ní postavit a říct jí, že nemám peníze na opravu střechy. Applejack, přijdeme na způsob, jak tu díru ve střeše opravit. Ale když se nevrátíš, díru v našich srdcích nikdy neopravíme. Nech toho! Chovám se kvůli tobě jako střeštěná! Milá princezno Celestio, je o hodně jednodušší být hrdá, když skončíš na prvním místě, než když zůstaneš vzadu. Ale není důvod se skrývat, když se ti to nedařilo tak, jak si doufala. Od svých problémů neutečeš. Lepší je utéct ke svým kamarádům a k rodině. Tak co myslíš, Rarity? Ňamo třešně nebo třešně ňamka? Ňamo třešně, třešně ňamka. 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 Jen počkej, až se vrátíme, Rainbow Dash. Ňamo třešně, třešně ňamka. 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 Na českém znění spolupracovali Radka Stupková, Helena Brabcová, Zuzana Hikišová, Šárka Vondrová, Jana Mařasová, Irena Hrubá, Kateřina Březinová, Ivana Korolová, Jakub Sajc, Zbyšek Pantůček, Miriam Chytilová. Překlad Ralu Kiroju, produkce Lucie Haviárová, zvuk Alexandr Vrbata, úprava a režie Hana Krtičková. Vyrobilo studio Bér v roce 2012.